Ahoj všem, kteří rádi sledují má videa. Nejprve bych se vás mohl vtipně zeptat, jestli jste si všimli nějakých dvou rozdílů. To je jenom vtip. Dnešní téma videa bude závětří. Nejprve vlastně potřebujeme se dozvědět, co to vlastně závětří je. Je to nějaká věc, která nám brání proti větru. Závětří je důležité hlavně při vaření, samozřejmě, ale důležité je třeba i při kempování. A proto vlastně závětří je i v podstatě tady tahleta plachta, která je za mnou a brání tomu, aby vlastně na mě mohl vítr a tím pádem se zolí neochlazují třeba. No a to samé vlastně platí i o vaření. Tam je to vlastně ještě možná důležitější, protože vlastně to teplo, ten vítr ohýbá a vlastně jde úplně jiným směrem, než bychom potřebovali. Takže vlastně je důležité, že to závětří usměrňuje ten proud toho tepla a jde vlastně kolem té nádoby, kterou potřebujeme ohřát. Takže já jsem vlastně na toto video přišel díky toho, že se mě tam jeden člověk zeptal vlastně, jaké já používám závětří. Už jsem ho kdysi ukazoval, ale teď vám to ukážu tak nějak souhrnně. Takže v prvé řadě je dobré si uvědomit, že vlastně závětří nám pomáhá především při vaření a při různých činnostech, že nás vlastně neochlazuje vítr, který kolem nás proudí. Nejprve jsem používal, a je důležité si ještě uvědomit, že vlastně závětří může být cokoliv, třeba například kameny naskládané vedle sebe, anebo cokoliv. Proto se třeba, já nevím, na horských turách kolem stanu staví z kamenu nějaká hradba, aby vlastně taky zabraňovala tomu proudění okolo toho stanu a ten stan nám třeba nerozbořil ten vítr. No, tak nejprve jsem kdysi používal tady tohleto závětří, je to úplná klasika, je to možná nejlepší a nejjednodušší a hlavně je to nejlehčí závětří, je to takový tenčí hliníkový plech. No, ale pak jsem dostal od kamarádu na narozeniny tady tohleto závětří a jak mi vlastně ten člověk psal, který se mě naptal na to závětří, tak ono to závětří původně bylo hodně veliké. Ale já jsem si z toho závětří vlastně udělal tři závětří malá. Když si představte, že to závětří původně jako nové vypadalo takhle. A takhle. Tady tohle to vlastně bylo ještě o kousek delší, protože jsem to snížil, takže tady se tohle to jsem utřížil. Takže takhle veliké závětří to opravdu bylo. Nevím, jestli tam teď ta kamera zabírá celé snad, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset takových dílků. No a vlastně mi stačí tohle to největší. Jsem si vyrobil k plynovému vařiči, vlastně bombička plus vařič je taková vysoká, takže potřebuju nejvyšší to závětří. Tady ještě dobrá taková věcička, že ono se to vlastně jakoby dá nějak spojit do kruhu taky, anebo se to dá připíchnout do země. Tady tímhle s tím koncem. Takže vlastně tohle to je nejvyšší závětří, které jsem si vyrobil. Tady je střední, tohle to používám k lihovému vařiči. Je to taky už trošinku očouzené. Takovému většímu, co mám taky ještě. A tady tohle to používám k tomu svému na ty malinké výlety, které dělám. Tohle to je úplně nejlepší a nejpoužívanější tady toto. Úplně to stačí. Takže v podstatě důležité je, aby to závětří bylo nějakým způsobem ještě stabilní, aby vám nepadalo, což tady tohle to opravdu zabezpečuje. A vlastně já jsem tady s tím závětřím spokojený a vlastně ho nosím opravdu všude sebou, protože je to vlastně docela podle mého názoru důležitá věc. Ale dá se to nahradit opravdu čímkoliv. Pár kamenů nebo něco takového, nemusíte tahat takový v podstatě krám. Takže to by dneska bylo o závětří už úplně všechno. Myslím si, že je to naprosto vyčerpávající.
Ještě co bych možná měl říct tomu závětří hliníkovému, že ono není jakoby navždy. Tam se to po určité době se tam ty místa, kde se to ohýbá, tak se polámou. Takže vlastně v podstatě tady tohle to závětří, to malinké, mi se zdá, pokud to se nějak, já vím, vám to někde nepřejede auto nebo něco takového, tak ho máte opravdu navždy. Takže tohle to můžu skutečně doporučit. A ještě vám řeknu, že jsem to vlastně dostal k narozeninám, to už jsem tam dneska řekl, ale tímto by jsem chtěl v těm kamarádům, kteří mi to tehdy dali, tak bych se jim chtěl ještě jednou poděkovat. Protože vlastně já bych si takové závěci možná nikdy nekoupil a dneska jsem s ním opravdu hodně spokojený. Takže moc vám teda děkuju za sledování tohoto videa a mějte se moc pěkně. Ahoj.